Já teď to točím ty tři rohy, potom. Teď to dělej cokoliv dalšího. Já si... No jenom, že já tady toho pořádku, že ty tady nejsou ty balóny, víš. Ale to se nezlepší, že jo? A nebo bych potřeboval aspoň, aby si šobnul tu kameru jakoby někam, aby jsme tady měli aspoň tu půlku, jako chápeš? Rozumím tě, no. Že já nevím, jak to mám natočit teď. Já si pak můžu šoupnout na druhou stranu, ale... Tak. Já vám to zase minuty, jo? Jo.